Dobrovolníci spolku Vojenské muzeum Loučka Pearl Harbor zatím objevili 7 vojáků, potomků z naší vlasti. Bůh žehnej jim, jejich rodinám a všem lidem dobré vůle. Alois Jeřábek. Sloužil na lodi USS Whitney. Edward Martin Ovecka. Sloužil na letecké základně Hickam Field. Alvin Albert Dvořák. Sloužil na lodi USS Arizona, byl těžce raněn a zemřel 24. prosince 1941. Benjamin Fráňa. Sloužil na bitevní lodi USS Tennessee, zúčastnil se také vylodění v Normandii v den D. Vincent Jim Vlach. Sloužil na lodi USS Arizona. Edmund Schmidt. Sloužil na lodi USS Wasmut. Russell Telecký. Byl v době útoku přímo v Pearl Harboru. Všemohoucí Bože, ty jsi pánem nad životem i smrtí. Stojíme před tebou a prosíme. Ujmi se všech, kteří zahynuli v bojích a válkách, způsobených lidskou zlobou, pýchou a sobectvím. Přijmi do své náruče všechny ty, kteří svůj život obětovali při obraně života a svobody druhých lidí. Prosíme tě, Bože, vyslyš nás na přímluvu ctihodného otce Emila Capona a blahoslaveného otce Engelmara Unzeitiga, skrze našeho Pána Ježíše Krista. Amen. U příležitosti 75. výročí útoku na Pearl Harbor, 75. výročí první sabotáže na východní Moravě v Loučce a 75. výročí plimiční mše svaté rodáka z Loučky, otce Jana Pavelky, připravil spolek Vojenské muzeum Loučka Pearl Harbor.